Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na ještě horkou Škodu Super 1 a což je 55. model z kolekce kaleidoskopu slavných vozů Škoda v měřítku 1 k 43 je to auto, které bylo vyrobeno v roce 2001 a ve kterém se Škodovka vrátila k tomu už trošku zaprášenému názvu Superb a tady Kaleidoskop to nazval, že je to takzvaná novodobá limuzína. Takže se na to společně dneska podíváme. A než si to ještě rozbalíme, tak já musím říct, že tady mám dobrou zprávu pro lidi, kteří mají vždycky problém ty škodovky sehnat, protože dneska jsem se dozvěděl vlastně od paní trafikantky, že se navýšil ten počet modelů, které do těch trafik teďka chodí. Pravděpodobně to nebylo jenom pro tu jednu konkrétní trafiku, kde chodím já běžně ale bylo to pravděpodobně jako obecně, globálně, řekněme, takhle v rámci České republiky, protože ona mi zmiňovala, že běžně jí chodí třeba dvě, tři čísla, když vyjde nějaký nový kousek, nicméně tentokrát jí přišlo těch čísel rovnou sedm, takže tam jako bylo z čeho vybírat. Já jsem nakonec úplně moc dlouho nevybíral, protože ty první dvě, dva modely, které se mi dostaly do ruky, tak ty vypadaly v zásadě dobře, takže jsem z nich akorát potom vybral ten lepší, což doufám, že je ten, který vám dneska ukážu. A lepší mi přišel hlavně z toho důvodu, že například ten druhý model, který jsem si nevybral, tak měl tam docela pokaženou tu přední masku, což znamená, že vlastně tady v té, v té přední části, jak máme to logo Škodovky, tak ta část kolem toho, ta, taková ta stříbrná, která to logo obklopuje, tak ta byla nějaká moc jako špinavá a nepřesná a vypadalo to trochu, jak kdyby to kolem toho loga někdo okousal. Jako jo. Takže to mi nepřišlo úplně OK, ale jinak mi přišlo, že tenhle ten model byl v pohodě, takže ty další jsem ani neskoumal. No a tak se na to tady ještě za podíváme, jak to vypadá a na co se můžeme tedy těšit v tomto čísle 55. A jak už je naším dobrým zvykem, tak začít musíme samozřejmě u toho časopisu. No a ještě než se podíváme na ten samotný časopis, tak já jsem si říkal, že by bylo dobré dodat tady ještě jeden takový fun fact, o kterém se v tom časopise nepíše, pokud jsem to nahoru nepřehlédl. A sice, že tahle ta Škoda Superb byla taky autem, ve kterém jezdil český prezident a já jsem to tady trošku už avizoval minule, ale myslel jsem si ještě tehda, že jim jezdil právě Miloš Zeman, nicméně není tomu tak. Tímto superbem, na kterého se díváte, jezdil od roku 2003 do roku 2004 Václav Klaus, když byl ještě prezidentem a teprve následně, jakmile ten úřad převzal Miloš Zeman, tak vystřídal celkem tři superby, jezdil potom tou druhou a třetí generací, na kterou se hned podíváme a zároveň ještě pro takové ty méně významné cesty, méně oficiální, tak využíval Škodu Kodiak, kterou doufám tady taky jednoho dne dostaneme. Takže to je jenom takhle pro úplnost, protože ty prezidentské speciální jsou vždycky jako poměrně zajímavé vozy. Já bych tady jenom připomněl z už trošku dávnější minulosti číslo 10 tehleté kolekce, ve kterém jsme měli tenhle ten překrásný model Škoda Voz, což je vlastně jeden z těch úplně prvních prezidentských speciálů. A za mě je to teda jeden z nejkrásnějších modelů celé tehleté kolekce vůbec. Tohle krásné, takřka pětimetrové auto, které má hezky propracovaný interiér, na kterém je spousta věcí, na které se můžeme podívat, a hlavně ty úžasné vlaječky, které tady jsou tak jsou fakt skvělé. Dokonce i moje žena, která nesnáší tu skutečnost, že ty modely sbírám, tak uznala, že tohleto je model, který se jí upřímně líbí i díky těm vlaječkám, takže tenhle ten mi <laughs> vlastně tak nějak odpustila. Takže jsem si říkal, že by bylo fajn to tady ještě připomenout že tady tenhle ten prezidentský speciál jsme měli a mně by se hrozně líbilo, kdyby jsme dostali i nějaké další prezidentské speciály v téhle té kolekci, protože jsou výjimečné. A když se tady podíváme na ten časopis, tak je to vlastně auto, které bylo postavené na podvozku Volkswagen Passat a je to zároveň něco, co já bych označil jako takové to, taková ta nová éra Škodovky. Uh, protože myslím si, že vlastně ve chvíli, kdy uh, Škodovka oznámila vlastně novodobou Octavii, té první generace, tak v podstatě dala dohromady vůz, který byl hodně odlišný od svých předchůdců vlastně, kdy jsme tam měli Felici, Favorita a tak podobně, tak vlastně postavili kompletně nové auto a přijde mi, že od zhruba toho roku plus minus 2000 dochází vlastně u té Škodovky hodně spíš jenom k takovým drobným evolucím v rámci pokroku v tom podobném duchu, jak jsem o tom mluvil v tom posledním videu u té fábie, kdy je tam prostě vidět ta, ta korporátnost té mladoboleslavské automobilky, která už dávno nevyrábí jenom v Česku, ale vyrábí se vlastně všude možně po celém světě, což je konec konců příklad i tohoto Superbu, který, když se vyráběl, tak to bylo vlastně od 1. prosince 2001 a, a vyrábělo se až do roku 2008. Celkem bylo vyrobeno 133 955 vozů tohoto typu a vyrábělo se právě i v, v Indii, v Bosně, v Kazachstánu a na Ukrajině. A takže opravdu říkat tomu český vůz je dneska už takové jako trošku nadnesené a spíš je to lehce zavádějící informace. Každopádně, co mě se tady líbí na tom časopise, který si myslím, že tentokrát se poměrně povedl, tak je skutečnost, že my tady máme ukázané ty aktuální verze toho Superbu a já jsem zvědavý na všechny tři. Tohle je tedy ten jedničkový, na který koukáme teďka. Tady je dvojkový, na který já jsem taky hodně zvědavý, který zepředu sice se mi tolik nelíbí, ale vždycky se mi líbily ty zadní světlomety, takže díky tomu já jsem na něho docela zvědavý, jak se povede a potom ten aktuální trojkový Superb, tak ten doufám, že taky časem dostaneme. Protože ten už má takové jako hodně ostřejší rysy, jak co se týče těch světlometů, které jsou takové jako agresivnější, a té vystouplé přední masky toho chladiče, tak zároveň mi se tam hodně líbí ty rovné ostré linie takhle po, po stranách toho vozu. A takže jsem opravdu zvědavý, jak se podaří ty modely zpracovat, v jaké barvě je dostaneme a tak dále. No, a co se týče toho textu, který tady máme, tak je tady ještě jedna taková zajímavost, která, nad kterou jsem se docela podivil, protože tím, že bylo více stupňů výbavy a, a různé typy motorizace, které jste si mohli do toho superbu nainstalovat, tak tam je poměrně jako velké rozšíření toho nebo velký velké spektrum toho, kolik jste za to auto ve finále mohli zaplatit, protože ta cena se pohybovala od 600 tisíc korun až po 1 159 korun 900 900 korun, tak. Což je opravdu jako hodně velký rozptyl. Samozřejmě pokud jste si vybrali tu luxusní variantu Laurin a Clement, tak automaticky ta cena hnedka jako vyskočila nahoru. Uh, takže tady máme nějaké povídání o tom, co, co, všechno tam jako byly právě za ty varianty a co, co všechno za různé jako drobnosti jste si tam mohli do toho nadspat. Uh, jo, typicky třeba tady už to máme i popsané, uh, tak za ten příplatek bylo možné vybavit ten vůz s vyhříváním předních i zadních sedadel, ksenonovými světlomety uh, nebo třeba uh, parkovacím asistentem. V základní výbavě potom byly taky čtyři airbagy, ABS, dálkové centrální zamykání, elektrické ovládání oken a zrcátek, klimatizace nebo CD přehrávač. A celkově z dvou stránky, tak mě tady nejzajímavější asi přijde to, co jsem na autech tohoto, řekněme, oktávkového typu, pokud to tak můžu nazvat, snad se škodovkový puristé neurazí, tak byl klasicky ten zavazadlový prostor, který tady vždycky byl jako Jednou z těch doslova výkladních skříní toho automobilu, protože málo kdo z konkurence tomu mohlo konkurovat. A jinak, ale tahle ta dvoustránka je v zásadě nezajímavá, takže já bych se určitě přesunul dál, kde bych vám ještě pověděl tolik, že. Tenhle ten vůz byl zároveň i takovým předstupněm k tomu, aby se v roce 2002 představil koncept Škoda Tudor, který byl jako postavený na stejné platformě, nicméně nikdy se nedočkal sériového vydání a do dneška, když se podíváte na to, jak vypadala Škoda Tudor plánovaná, tak si myslím, že uznáte, že jako taky to v zásadě bylo něco mezi Superbem a Oktávkou, ale to auto bylo fakt krásné. Jako jo. A vlastně do dneška se tomu divím, že se to auto ve finále ne, nerozhodli vyrábět. Možná by tím jako trošku kanibalizovali na těch už současných a oznámených modelech, možná, že to byl jeden z těch důvodů, ale je to škoda, že ho nemáme. Pan Intended a každopádně. Já doufám, že se tady v té kolekci objeví, protože to je model, který bych měl ve sbírce docela rád. Zmiňoval jsem ten zavazadlový prostor, tak tady jenom pro úplnost ještě dodám, že bylo to teda 462 litrů, pokud jste sklopili zadní sedadla, tak dokonce 945 litrů. To auto bylo taky dost těžké, celkově 1521 kg. A pokud by vás e, zajímala spotřeba, tak ta byla 7,1 litrů na 100 km, maximální rychlost byla 202 km v hodině. A e, já bych tady ještě pochválil i to kalendárium, protože tady si myslím, že tentokrát se jim v zásadě podařilo vybrat e, poměrně důležité události. Hnedka ta první tak je zlatý hetrik, protože v roce 2001 čeští hokejisté získali po třetí zlatou medaili a bylo to vlastně taky i naposledy, co se jim něco takového podařilo. A jelikož, jak někteří z vás, kteří jste mými pravidelnými diváky, víte, tak já jsem byl na podzim v Torontu, kde jsem navštívil hokejovou síní slávy a tam je tam jedna taková jako 嗯。Uh taková vitrínka v podstatě, kde je zmíněné, že právě čeští hokejisté ten hetrik získali. Není to tam jako možná natolik jako akcentované, jak byste možná čekali. Je to prostě jenom jako součást té hokejové historie, která tam nechybí. A jelikož ta hokejová síní slávy v tom Torontu je ta vlastně jediná hlavní, nejdůležitější, nejprestižnější, tak je samozřejmě fajn, že tam i nějaká ta česká stopa Je, dokonce když jsem tam šel e, si zakoupit ty vstupenky, tak na recepci jsem se ptal, e, nebo respektive ptal se mě ten, ten člověk na recepci, odkud jsem. A když jsem říkal, že jsem z Česka, tak to bylo vlastně asi poprvé a naposledy, e, co v Torontu lidi věděli, že nějaké Česko existuje a e, že s tama máme docela dobrého kejsty. E, tak další věc, která se tady odehrála v roce 2001, tak je, že byla spuštěna Wikipedia, což je taky poměrně klíčový, klíčová událost i teďka ze zpětného pohledu. Já jsem si dokonce myslel, že ta Wikipedia je mnohem starší, ale není tomu tak, fakt je to rok 2001. Taky je to rok, kdy Nobelovu cenu míru obdržel Kofi Annan, Eh, taky je to rok, kdy byla otevřena stanice metra Kolbenova v Praze. Eh, to jsem sám ani nevěděl, že ta stanice je takhle mladá. Já myslel jsem si, že už je tady s námi mnohem díl. Eh, Taktež se konalo sčítání lidu. Eh, potom tady zmínili taky, že premiéru měl film Harry Potter a kámen mudrců, což to je jedna z takových, z takových, klíčových událostí, kterou si člověk s tím rokem 2001 spojí, aniž by musel nějak jako pátrat v nějakých NC protože to bylo samozřejmě, to byla velká událost toho roku. Mimochodem taky měl premiéru 13-dílný televizní seriál Zaklínač, podle polského spisovatele Andřeje Sapkovského, a ten naopak spousta lidí nenávidí a vzývá ten seriál od Netflixu, který běží dneska. Ale já jsem ho teda neviděl, takže nemůžu soudit, ale vím, že spousta lidí ho bere spíš jako výsměch tomu dílu, takže nevím úplně, jestli je to něco, co bychom tady měli nějak adorovat. No a samozřejmě to nejdůležitější, asi co se stalo toho roku, tak je pochopitelně teroristický útok 11. září, takže zhruba nějaké tři měsíce před premiérou toho superbu došlo k tomu útoku na New Yorkská dvojčata. Takže tolik k tomu časopisu, myslím si, že tentokrát poměrně uh, povedený, uh, co se týče textu, které v něm najdeme a různých zajímavostí, takže jsem za to docela rád. Uh, příště se můžeme těšit uh, v čísle 56 na Škodu Octavii RS od kombi uh, té třetí generace a to je model, uh, na který já bych sice jako na první dobrou ho trošku jako hejtoval, protože zase je to tenhle ten jako korporátní model, řekněme. Na druhou stranu, já ačkoliv nejsem třeba příznivcem tady těch rozdělených světlometů vepředu, tak jsem na ten model hodně zvědavý a to hlavně ze dvou důvodů. První důvod je, že mně se hodně líbí tady ty kola, ty, ty disky těch kol, které tady dali, to, ty si myslím, že vypadají parádně. Zároveň ještě se mi líbí i ta zelená barva, to je možná ten je třetí důvod, ale především mě na tom modelu zaujalo, že tady máme prosklenou střechu, díky které bychom měli být schopni vidět lépe do toho interiéru toho modelu samotného a to mě hodně zajímá, takže na to jsem fakt zvědavý, takže na 56. číslo se určitě těším, ale vy se už určitě těšíte daleko víc na tenhle ten superb, který jsme si tady představili. A já bych možná ještě měl dodat k tomu, jak to auto vznikalo, tak já jsem to zmínil trošku na začátku, že je to postavené na modelech, které vznikly v podstatě už jako přes, před bezmála 100 lety, ve 30. a 40. letech, kdy jezdili ty původní superby. A jenom pro srovnání, jeden takový tady mám taky nachystaný. Je to taky součást téhleté kolekce, kterou si tady představujeme, tedy kaleidoskopu slavných vozů Škoda. A tohle to je tedy... Jeden z těch původních superbů, taky bych řekl, že velmi, velmi povedený model, který opět je zpracovaný v té krásně černé. Já jsem rád i, že ta aktuální verze toho superbu, kterou si ukážeme, tak je taky v černé zpracovaná, protože líbí se mi ta kontinuita, kterou tady jsme nastavili s těmi ať už superby, anebo tedy prezidentskými speciály jak jsme si to takhle nazvali. Už vám teďka neřeknu zpětně, které přesně číslo to bylo, ale určitě na webu De Agostini to najdete, kdybyste to hodně chtěli hledat. Takže tohle to taky jako moc krásný model. Pokud byste vyloženě chtěli se na něj podívat ještě nějak detailně, dejte vědět do komentářů, jestli mám natočit i takové jako retro video, které na něj bude zaměřené. No a teď už teda pojďme finálně na ten e, samotný model a pojďme se podívat, jak se tentokrát povedl nebo nepovedl. E, už tak to video zase máme trošku delší, než jsem plánoval, ale e, věřím, že je to ku prospěchu věci, protože přišlo mi, že je tady poměrně dost zajímavostí, o kterých my se tady můžeme společně bavit. No a tady ho tedy máme. Tady máme škodu Superb první generace a na první dobrou, hnedka co mě zaujalo, tak je, že stěrače tady jsou zandané takhle poměrně nízko a to je dobře, protože pro ty z nás, kteří zatím stále ještě nevedeme vitríny na tyhle modely a máme to odkryté vlastně a je potřeba na tom utírat prach, tak já vždycky jako trnu hrůzou, jestli náhodou tam nějaký ten stěrač nebo právě anténu neulomím tou prachovkou nechtěně, což se mi stalo vlastně u jedné té starší oktávě už, a e, takže tady to vypadá, že by to nemělo být problém, že by to mělo být natolik jako zastrčené dole, že by se ten prach na to měl utírat e, dobře, což je fajn, takže e, za to jsem rád. A když se podíváme jako dál na ten model, tak jako na první dobrou tady samozřejmě není úplně tolik čeho se chytit, protože tady ty linie toho vozu jsou jako poměrně takové jednoznačné, přímé a není tady tolik jako na co upozornit. Ale já bych tady určitě zmínil samozřejmě tu přední masku, která je hodně ve stylu té první oktávě, ale zároveň je taková ještě jakoby, řekněme, je to ještě taky jako širší úsměv, než který měla ta původní oktávě, díky kterému si ty vozy na první dobrou jako rychle rozlišíte. Zároveň si všimněte, že v tomto případě jsem měl štěstí i co se týče zpracování těch světel, protože ty jsou tady krásně rovné, začištěné, možná tady drobou linky jako kousiček plastu, tam je možná trošičku navíc, ale ono to vlastně ani nejde pořádně vidět. Ty světlomety jsou přidělané napevno, je to tam hezky přilepené a logo Škodovky máme ve středu. Potom když se podíváme dolů, tak tady máme různé i ty jako průduchy zase směrem k tomu motoru a tak opět jako pěkné zpracování. Když jdeme kousek dál, tak tady ty zrcátka taky si myslím, že nejsou jako úplně vyloženě odflátnutá, takže za to jsem rád. Nejsem si jistý, jestli by tohle to mělo být ten, ten blinker takhle tak stříbrný, jestli by nemělo být možná spíš jako žlutý, ale to mi určitě dejte vidět v komentářích, jestli to je takhle akurátní nebo ne, protože to jsem si nedohledával takhle na první dobrou a teďka už to samozřejmě zpětně neudělám. Co se týče interiéru, tak my tam jako můžeme vidět do toho poměrně dobře, co co se tam nachází, tak jsou jako tyhle ty moc pěkně zpracované sedačky, je tam vidět vyloženě i vzadu, že toho místa pro nohy je opravdu hodně, tím ty superby byly vyhlášené, proto taky je to taková ta limuzína pro manažery, kteří si tam sednou s tím noťasem a tváří se hrozně důležitě, anebo teda pracují jako na důležitých věcech, abych zase nebyl jako nějaký hejtr zbytečně. Když se podíváme na ten interiér, tak ten volant je, je, jako hezky zpracovaný, si myslím. Je tam i spousta detailů na tom interiéru. Zkusím se pojít ještě takhle z druhé strany na to, jak vypadá ten středový panel. Jo, jsou tam vidět vlastně ty, ty průduchy, té klimatizace. Jo, zase takové detaily, které vlastně na první dobrou bychom tam ani nemuseli mít, ale oni to tam zpracovali a já jsem za to hodně rád. Jo, stejně tak tady vzadu můžeme vidět vlastně tu, jak tomu říct, jako napadá mě slovo plachta, ale to asi není úplně ten správný výraz, ale řekněme tu, tu harmoniku, kterou tady můžeme vlastně sundat, aby jsme se dostali do toho kufru a celého jako odkryli, tak to je tady taky jako pěkně zpracované. Takže myslím si, že fakt jako dobrá práce. Když se podíváme tady dozadu, tak rychlým testem zjistím, že opět i zde jsou světla jako krásně přilepená na pevno. Nevidím tady žádný přečuhující plast nikde. Opět jako hezká SPZ i s těmi nálepkami. Vycentrované logo Škodovky, tak jak má být. A zároveň tady titěrný nápis Superb, který stále ještě jde přečíst i v té velikosti. Takže uh, opravdu jako super práce. Dole můžeme možná ještě vidět trošku i ten výfuk. Nevím, jak moc to vidíte na kameře, ale snad aspoň trošku, jo. Uh, no a tady potom ještě detail, uh, tedy uh, víčko nádrže, uh, aby jsme měli kam dát benzín. Kola si myslím, že taky jako pěkně zpracované, vlastně v zásadě mi přijde, že to sedí i ta šířka těch pneumatik a tak, takže třeba když jsme se o tom bavili u té kolekce k Rychle a Zběsile, že tam to je takové hodně divoké, tak tady si myslím, že opravdu ten model je zpracovaný až jako nad očekávání dobře a já opravdu teďka jako... Mm, docela bojuju s tím, abych dokázal tady třeba vypíchnout aspoň nějaký jako nedostatek, protože opravdu jako mi přijde, že tady vlastně žádné očividné nedostatky nejsou nebo je aspoň nevidím. Pokud vy sami nějaký vidíte, tak určitě mi dejte vědět do komentářů, ale mi přijde, že fakt jako to zpracování je v tomto případě velmi dobré. Ty sklá tady drží jako napevno, tak jak by měly. Nic se tady nevykla a nehýbe. Je to pěkně jako dolepené. Takže fakt, jako si myslím, že tady odvedli jako kus hodně dobré práce. Samozřejmě může to být specifikum jenom toho mého konkrétního modelu, ale i tak bych řekl, že. Pokud jako Škoda Superb je auto, které vás zajímá, tak tady určitě nebudete na tom tratní, takže bych určitě každému doporučil si ho do té sbírky opatřit. Přece jenom už dnes ho můžeme považovat za do jisté míry legendární auto a byť třeba řada z nás v něm možná nikdy ani neseděla nebo nejela, protože přece jenom pokud nepatříte do nějaké vyšší příjmové skupiny, tak asi jste si ho nemohli vyloženě dovolit a spíš jste byli rádi třeba za to, že máte aspoň tu oktávku nebo fábí, tak jo, myslím si, že fakt jako hezky zpracovaný model, vážně mě moc nenapadá, co bych tady vytknul, protože ty, ty typické jako znaky, který, o kterých se tady běžně bavíme, ty detaily, ať už to jsou stěrače, světla, loga a tak dále, tak to všechno je tady jako v pořádku, takže opravdu pokud bych tady něco kritizoval, tak bych asi spíš vyloženě to dělal jenom za účelem toho, abych tu nějakou kritiku měl a myslím si, že by to nebylo ani fér. Takže Určitě tenhle ten model máme velké doporučení pro vás, kteří nad ním přemýšlíte, takže určitě si ho zkuste obstarat a Taky nezapomeňte dát like, pokud se vám tohleto video a recenze líbila, tak je to samozřejmě pro mě potom velká motivace vidět tam ty lajky a vidět i nové odběratele, kteří mi tímto dávají na vědomí, že vás ty videa zajímají a že to pro vás mám točit i nadále. Je to fakt jako skvělá motivace, možná byste se až divili, jak velká kolikrát. Takže pokud Tohleto video je něco, co tady chcete nacházet i dál a mám vám natočit i všechny další škodovky, na které se můžeme těšit do budoucna, tak určitě o sobě dejte vědět a ukažte mi tady nějakou aktivitu. Můžete mi taky do komentářů napsat, který typ toho superbu se vám líbí úplně nejvíc, ať už z těch tří aktuálních, anebo třeba i pokud se podíváte zpátky do té minulosti. Jsem sám zvědav, co mi k tomu napíšete. No a já se samozřejmě na vás jako obvykle budu těšit u dalšího videa.